Třeba kámoš nosí toho vánočního Dwighta. Ten dělá nějaký ruky? Jo, ten měl rovničky jako první. Jo. Ne, z Freddy, jo. Vypadá to, že půjde po mně asi. Šek není v basementu. Šek není v basementu, cože? Není, no. Spíš basement není v šeku. To taky. Ruin nemá. A jde po mně zatím. Já teda mám litý, takže mu trošku uteču. On teda dává všude snaru, jo. Netrafil? Já má, no. U jednoho genu jich tam nasázel asi 5. Asi o něj bál. Asi jo, no. Zatím se bavíme dobře. Ale teď už asi se dobavíme, protože... Začal sprintit jak prase. Kam šel? Asi nahoru šel. Nahoru ti můžu vzít, hej. On spíš asi šel nahoru, ne? Ne, to je furt po mně. Ne. Tak já to odvedu zase od tebe. On možná půjde po Feng, to vypadá. Ne, pojď se někam. Pojď se ke mně, no. Okay. Tak Feng by mě mohla jít pomoct, jo, běžím k tobě, Feng. Tak. Teď ty se můžeš hodit pořádně. Zdrž ten čas. To se má slepotu, šmejt. To je hajzl. Půjdeme dělat nějaký gen. Někam se pochtí. Ty fejkuje omylem. Ty vole, ten je strašně špatný, už mě dvakrát promáchnul. Jaký máš vlastně rank? Nevím, jsem se podívat, já na to nekoukám. Jsi třeba aspoň zlaťák. To stejně nic neznamená. Ne, to já vím. Já chci jenom ten iridescent. Abych měl aspoň nějaký důvod to hrát. Takže to se nejde. Pojď, kam jdeš? On se tady... Konečně, ty vole, kámo, ten se o ten gen nahoře strašně bojí. Už ho máš na kolikátky? Na 3 písty. 75, nice. My tady máme teda jeden další. Za pár sekund. Kurník. Akorát já to tam neofakuju, protože on tam furt dává ty snéry. Takže víš, že tam je, hned se tam portí. No, zase ho tam můžu bejt. Ale nešel jsem aspoň do toho basementu. To já si nevšim. A tady udělám nejdřív ty... Tento tam. Nice, mám ho. A teď můžu. Bude možná zase nahoře. On je fakt nahoře. Tak pojď, díku. Yep, pojď po mně. Jo, jo, vidím ho. Jde? Jde, nejde. Jde vpravo, obchází tady dozadu. On jde zase nahoru, ne? On jde zase nahoru. A zase skočí ze zora. Tak si to... Kde je? What the f... Za tebou. Já to aspoň odvedu, pojď za mnou, typu. Oni dělají tam tobě. Aha, bude kempínek, jo. Potřebuje si se kurdno, ten hůk jeden. A nějak já se vymíním, trvá, nebo v tom. Ty, byli tam ve dvou. Jo, to je asi tím, jak spějí, viď. A
Ale to by musel mít nahozenou adonku. On má nějaký kartáč. A, dobrý. Měnil jsem se sebou. Po tobě nepůjde, mě nepůjde pověsit. Krát ten hák je tady hned vedle, jo, takže vás uslyší, když tak. Je on hned na ten samý hák. Protože tam má tu snéru. Ten kartáč jenom dává, že máš... Že nevidíš, jo? Ne, že máš non-stop ten svět. Aha. Se nemůžeš probudit. Tady. Se nepletu. Ale na háku jsem byl probuzený, teď jsem. Jo, já teďka taky byl. O, nech mě bejt, hajzle. Zase nahoře. Ale tě to chce bloknout, no, protože ty bys ležel už. Nech mě bej! Rychle. Tam o to bude bát, ne? Jo, bude se o to bát. Kde on vlastně? Teď nahoře, jo? Kdybys měl zpomalování, tak to napíše, já jsem to neměl v červený. Teď je za mnou. A vypadá to, že se zase vrací nahoru, na ne, půjde po mně. Tak se proběhnem. Tady kolem někoho běžím. V tom jsem mu už jako ztratil, jo. Okay. Ty healuju u totemu. On šel se mnou na druhou stranu a tady asi zjistil na další gen. Tak, mám to tvý. A kde jsi v ty vlastně? Furt nahoře? Ne, ne, já už tam nejdu, tyjo. Ten se tam prostě vrací jak bláze. Vy on tady je furt? No, teďka tam šel po nás. To nestíhá. To prčí, co nestíhá. To je po mně, jo. Dělám u genu, teda u totemu se dílu. Vrací se? Ní. Tak kam pak půjdeš, týpku? Jde nahoru asi? Jo, proti se nahoru. Užíkej. Dobrý, tamhle mají rozjetý genu kopce, tak já tam na to mám průva. To potom... Oh! Našel tě? Tady jsou dva teda geny, jeden nahoře a jeden pod ním. On se to dobře hlídá. Tak já na ten prostřední ty dělat. Třeba si tenhle ten nebude hlídat. Teď se proti ten na ten nahoře, to vypadá. Dobrý, já utíkám. Tak, teď jde zase asi k tomu kopci. Ty vole, to je strašný zpomalovadlo. Staré, že tady nemá rozbitý ty dveře. To musíš obíhat ten barák. Kurva! Teď se mě tady proti nahoru, protože jsem mu do toho šlápnul. Má strašně zpomalovací kurník. On tady dal snéru, já mu tam šlápnu. Protože on si každý gen si voloužuje, takže ví, kdy se zvrátil. A pak mezi těm jenom pendluje. A to dejde nějak obejít, jako u tý? Ne, ten... Ah. Nejde. Ne, neprokroučuje to. Jako jediný, co můžeš, tak prostě bejtit.
Jakože ty ho bejti tam a my ho bejtíme na druhé straně. Jo jo. Navíc my jsme teďka probuzený, že... Nešlapeš do toho. Aha. Já mám ten proof, takže to natáhne. Kud je tady? Jsme v půlce. Potí se. Kurňa holka. Vracečky. Já tady dělám ten gen, takže on musí jít sem. Já mám taky skoro v půlce. Už se musí. Čup, prkni. Přestal mi zájem asi. Já jsem ho tady bejtnul. Už se vrací asi. To tady ve dvou. Vrátil se, rozbil to. Fank mu to tady deaktivovala. On to tady bude dávat znova. Dobře, co on ji položil, ty ji položil. Dobrý, já jsem to tady... On fejknul! Proti ní, sakra. Dobrý, mi to stíhneme. Já tý zachránit, no. To je to horší. Vyrám to bránu vlevo a druhý random pro ní podle mě šel. Já jsem to nestih, manuetko. Ale já byl zraněný, takže mám to u mě jedno. To je víceméně první manuetko, co jsem potkal po peči, jo. První. Tak. Ještě se teď ho klidu najdete, no. Snad. Až mě někdo svěsí a nemá když tak brawl time, tak mě jenom mírně... Jestli třeba zkusit healovat, protože já mám vidím. Ten soul, no. Má docela velkou vzdálenost. Je teda zajímavý, že je to hned vedle... 24 metrů, myslím. No. Hned vedle toho. Vidím, no. Bokouzlenýho. Rychle musíš, ale protože ona tam vypadne další, no. Pro tebe a... Jo, ta brána před tebou je ready. Já ji vidím, no, ale on tam leží. Ale zvedaj. Máš brawl time nebo něco? Jo. Tak nabíhej a... Já si otevřu, ne? Tak, jsem venku. Tak co, kolik bodů? Double clip, že by? Konečně. Nice, double clip. On byl strašně špatný, ty jo, tam dával každý druhý hit, byl mizit. To netrefí. Krásná hra. Potáhal to pěkně. Bronz jsem, čtyřka. Tak díky tobě budeme mít slabý killery, to je dobrý. Však to... Díky ničemu. To markuje Bůh ví podle čeho, že jo? Podle Ela, no. Který je, když jednou se ti povede hra přestřelený a už se tam nikdy nevrátíš. Jo, on měl Morísek. Dáme co pak? Healnou 10 stavů? Jo, dáme 10 stavů. Ty můžu dát autodidakt, jak pak je.
To asi na Ačko, vidíš tady. Tak, tohle už by mě mohlo dát na 14 prestiž. Ne, moje body, mě to sežralo. Pak s tím pak hrajeme. S tvojí dvojnicí. Ne, to je Jane. Oni vypadají skoro stejně, ty vogo. Když mají stejný účes, jenom má brýle ta tvoje. Policejní stanici, kdo to zamdal? Mrcha chtěla RPDčko, pro boha. Já nevím, já jsem v prdeli, ale... Já tu mapu nenávidím, taky lerání za Suríka. Všichni nenávidějí, až na lidi, co hráli Resident Evil. To je úplně stejný. Ta mapa, že jí chtějí. Prej se tam pak líp vyznají. Jako když se jí naučíš, ona je stejná furt, no. Ale já furt tu těch slepých kuliček pádím, no. Tak, jsme tady ve dvou, ve třech, a jsme tady všichni, to vypadá. Počkej, tady není gen, okej. Okay. Geny jsou trošku jinak, no. Já poběžím tady za dvejtem. Ten určitě ví, co tady dělat. Je to Legion. Legion. Jako tady mu to nebude mi tak lehký, ten Legion. Tady mu budeš blikat a on nebude vědět kudy, hele. To je super mapa. Okay, možná bych mohl pomoct tady. Klidně můžeš. No co zatím bude honit tam na té straně? Kde já vlastně můžu utíct? Vůbec nikudy koukám, jsem za tebou. Tam jde, nevadí mu to, dobrý. Jako zledové je tam mohla pěkná, no, ale to je všechno. Že tady měli detaily, no, že v obyčejně se jako moc to tohle neřešili. To je ono. Že by tam nebyly nějaký obrazy nebo tak, ale... Kvůli tomu licencím, no. Ale... Tak... No a na druhou stranu to měli zase jednoduchý, že jo. Stačilo si prostě zahrát tu hru a jakože okopírovat to, nebo předpokládám. A to je z kterýho Residenta? Z kolikátky? Z dvojky předpokládám. Okay. Nebo předpokládám, tak Leon je až ve dvojce, že jo? Já nevím, já jsem hrál tak maximálně čtyřku. A tam myslím já taky. Já jsem nehrál ani jednu, ale znám soupy. Čtyřku jsem hrál, pak pětku tu jsem dohrál. A pak jsem hrál ty Redemptiony, ty úplně jiný Residenty. To nejsou zombíci. Ale ty mutanti. Jseš tam? Jsem no tak jako, jestli najdu cestu, tak jo, ale nevypadá to. Jo. Snad tato ta cesta vede k ní. Ne, nejsem. Já běžím úplně do prdele. Já nevím, kudy k ní. Čic. Tak
A, už jsem našel cestu, hele. Jsi tady, akorát jsem tam vyběh, tyjo. Kde pak je ten killer? Tamhle běží. Dobrý, za něj to skončilo, tak utíkej. Kajalo. Já jsem byl dole a nemohl jsem se dostat sem, no. Tam je to blbý, no, když jako, že vylezeš do toho jednoho rohu. Tak ono tradičně, jakože chceš jít doprava a ono tě to obvede, jakože doleva a úplně... Proč utíká? Jo, ona má toho, sabotera. Ne, ona má toho. Já si hraju taky spolu. Dobře ona. Hodně dobře se ona mu tam blokla. Jestli on nemá třeba ten... no, koníka. Super, já tady chodím v kruzích. Já se střelím z té mapy. Teď nevím, kde je ten killer. Je to někde okouzlený, to tam není ještě. Zdá, že já furt běžím nad killerem. Ne, běžím přímo k němu, aj. Potřebujeme healy. Kudně. Zmácený. Já tady běhám jak trouba, nemůžu najít vůbec nic. Který gen děláš? Jestli ho děláš? Ten tvůj. Moje jsou všechny, protože já nevím, kde jsem buchví, kde jsem dělal gen. To bylo... Bylo někde tady? Já ho nechávám na tap, jdu pro něj. Utíkej no, já zatím najdu to tam. Doufám teda. Tak by mohl být to tam. Ne. Při hledání do temu jsem nenašel ani jeden ten generátor, ani ty krásu. Kurva fakt... v pix. Pak. Super, kdyby si vzpomněl, kde jsi měl ten gen a došel si ho dodělat. Já jsem nenašel zatím vůbec nic jako na té mapě, takže... A já myslím, že je na druhé straně ten gen, protože já jsem žádný neslyšel. Tady jak ležím, no, tak jako... No, tak už rovně, tam dozadu. Vzadu, jo. Já jsem ho schválně nechal na tap, ať ho neví to. A... On tam přišel. On tam přišel, no. A ten je skoro hotovej, když se na to sedne. Tohle je špatný, ale... Rychle mě hýně, dělej, rychle mě hýně, típku. Rychle mě hýněte oba. Teď kudy ale dolů. Běž jakože, no, tyjo. No, to tady... Jak běžíš rovně a tam doprava potom se... Hele, tady, slyším ho. Tady je díra možná. Je pod tebou. Ani musím chmátnout. No, nebo tam. Ráda. A do něj jenom ťuknu, protože už je stejná ve tři čtvrtě. Jo, ty jsi dole, takže pojď. Tak já jdu dodělat. Ale ne. Losos nám padnul, nebo losos. Jako je tady hodně palet na tý mapě, no. Jen kdyby většina nebyla slepá. Kurník. Jde sem s ním, jo. Do středu. Sakra. Já asi počkám na sundání, no. Nevím, jestli ti to pomůže.
Bacha, jde pro někoho, kdo se healuje, to nejsi ty. Ne, tak já ho sundám teda. Můžeš na svěšení, no. Já jsem chtěl ještě to byl pomoc z toho, no. Ty se dodělal ten jak jsem chtěl. Jo, to jsem dodělal. Já chci hlavně tebe to. Nebo možná tě vlastně zvednem, viď? Dobrý, díky. Díky první. On teda bude bodat, takže já jdu. Tak, ale teď kudy nahoru, do prčic? Tam doběhnu asi. Ona dostala paletou někde. Ona dostává paletu asi nahoře, viď? To vypadá. A ty geny asi budou na druhé straně mapy, nebo já nevím kde. Hustý, já se healuju v knihovně úplně nahoře, tyjo. To je smart, ten totem. To je, no, ale zase odtamtud neutěžeš pak. Jumpneš dolů. No. Taká ta knihovna má jeden východ. Já fakt nenajdu totem, já celou dobu jenom běhám a nemám tušení kam běhám. A běžím. A do háje. Tak to je jenom. První. Snad poslední. Legend, slyším. Dělám to v loveckém salonku. Jo, no, tam jsem byl předtím. Potíže, že jsem asi možná půjde, protože to je kousek od toho, co vysel. Ne, je u mě. Já ji odvedu dozadu. Tady jsem taková zvláštní hupla. Zajímavý. Mám to v půlce. Nechala mě. Sem nedoběhne určitě. Třeba se k tobě vrátí ještě. Proto je tady. Jo, on, tak... Ona našla tu. Už jsem ve tři čtvrti? Možná. Se healuju. Dvě pětiny? Ještě zbývají možná, jedna pětina. OK. Jup, už to bude. Tři. Dva. Jedna. Teď. Běžím otvírat hlavní. Okej, okay, němu nikam běží. Tak ukaž noet. Jo, ahoj. Má ho, no. Tak, konečně zjistím, kde jsou nějaký ty totemy. Já jdu tady teda naznačit otevření brány. Jenomže on je tady hned vedle mě, jo. Tak to je blbý, no. Hele, vedle mě je ten Noet. Ten Noet. To je blbý, no. Protože on tě nepustí. Ne, jako ne hned vedle mě, ale tady poblíž. Ho uvidíš. A on si ho bude hlídat. Má ho cenu ničit? Jo, asi to nestíhám, viď? Hele, já ty sundám. Ve mně. To pozdě, no, jsem to asi dal, viď? Šup. Jest, kde je? Ona umřela tamhle, jo. A on jí nes... Jo, a ona je mrtvá. Jenom. A ty máš tu si... Nemám. Jsi otevřil tu bránu? Ne. Je v půlce. Kolik je? Půlce. To by... Jo, to stíhám. Bez problému. Ukládeš blbě asi. Podíl. Škoda. Hele, autodidakt, autodidakt. Konečně nastakuju, pojď, nějaký skillčeky chci.
A nebo taky nic. Člověče, já si říkám, že jsem... Jo, oni jsou dvě verze toho zadního východu. Tudyma jsem snad nikdy neutíkal. To tak jako máš naproti hlavní. Nebo... Někde hlavní, no, to je hlavní. Jak je tam takovej ten keřík. Ty dva keříky, taková jak tam jsou. Zahrádka. No. Tudy má ani jedno. Skoro double pip.